Tož, čus. Já jsem Franta, toto je... Já jsem Ray, jipí. To je gay, jo? No, my jdeme hrát Minecraft. Je to dobrý. Vítáme vás u naší úžasné série, která se pravděpodobně bude jmenovat multiplayerové dobrodružství. Jestli jste byli někdy dříve na YouTube, tak série multiplayerové dobrodružství byla taková celkem hodně známá série. Myslím si, že ten první díl má určitě přes 1 milion zhlédnutí. A vlastně to bylo jedna úplně z těch prvních Minecraft videí, co třeba já jsem viděla, nebo bylo to určitě něco, co jsem si říkala, jako wow, to je super, to chci dělat. OK, tak to je super. Odsaď ta inspirace, akorát, že není to úplně jakože stealing. Jo, prostě. To říkají všetci. Vůbec si právě teď nemám v plánu udělat dům na stromě. Jakože teďka v noci. No a jako co chceš jinýho dělat v noci, vyhledávat monstra? Ne, já bych jakože třeba nic nedělala do rána. Proč? Aspoň to dřevo asi nekutám, to je pravda. Já udělám nějakou základní chajdu. Co jsem to chtěla říct? Jo, že tady ten spawn je celkem dobrý. Jako já osobně jsem tam viděla potom, že tady rostou nějaký houby, jakože takový ten houbový biom, nebo to možná úplně ne, ale chápeme se. A nějaké hezký kytičky tam byly a to já tam vždycky ráda. Tak to je dobrý. To si vemu nůžky, ostříhám ty houby a budu mít houbové polévky. Jako myslíš takový ty velký houby, že jo? Ne, mě se vlezla kočka. Mě právě vlezla kočka na stůl. Tož. Já jdu na nějaký dobrý strom. Teďka jsem slyšela jenom dýchání do mikro. Já jdu na nějaký dobrý strom, na strom. Co? Dom na stromě. Udělám tam základní chajdu. Tohle vypadá velmi dobře. Takže si udělám plenky. Nikoliv plenky premprs. Tady si udělám takový schůdek. Bum, bum, bum. No a tady můžeme začít dělat domeček onda stromeček. Jupi! Přesně tak. Jupi. Já asi budu celou noc jenom kutat dřevo. To stejně tak nikdy není dost. No. Možná bych nějaký, jakože mohla bych si udělat krafťák a vykopat si nějaký cobblestone potom. Etc. Mě tady bude asi celou dobu otravovat kočka, korálínka, to je naše kočka, to je hrozně ultimátní kočka. No, takže jestli tady budou nějaký ruchy, tak se omlouvám, ale prostě kočka, no. Tož. Máme 2 stěny. Skoro. Wow! To beru jako úspěch. Indeed. Úspěch indeed. Takže to je dobrý. Jo, to je dobrý. Takže. Já bych. Mě kočka právě zhodila mikrofon málem. Tak to je šikovná. Že ji pozdravuju. Anča tě pozdravuje, brácho. Mňau. Očividně tě nepozdravuje nazpátek. No. Akorát se na mě podívala, kdyby mě chtěla sníst. To je dobře. Ty můžeš přestaň. Ten mikrofon není tak zajímavý. A teď mě žere ruku, to je super. No není ten život nádherný. To rozhodně je. Tak už mám
No až na motiku mám set kamenného nářadí. To je super. Jo. Ach jo. Tak koralína. Co pak? No, furt ten mikrofon, furt má v plánu mě ho převracet, to je... Já budu doufat, že mě ho nepřevrátí. No, ty vole. Já tady nemám nic, co bych jí dal na hraní. Jestli zhodíš tu kytaru, brácho, tak já zhodím tebe. To je miláček. A už začíná ráno. Jupi. To je dobrý. Hurá, hurá, hurá. 3krát hurá. Tomu dávám líbísek. Tak jo. Kamenný meč. Hunt na ovce začíná. Jo. Já jdu dělat hunt na základní věci, protože doteď jediný itemy, co jsem měl v inventáři, byl sapling, stromu a dřevo. Takže já si jdu dělat aspoň krafťák. Ale máme základní chajdu, bez střechy teda, ale máme. A to je dobrý. To je hlavně kozo neupadni, nebo jak se to říká. Jo. No, takže. Ty si někdy děláš domek na stromě, jo? Já točí úplně nevím kde. Hned u toho spawnu. Jo, okej. Ty tam máš slípky, že? Ano, Je to slyšet. to nevadí. OK, tak když říkáš. OK, mám sekeru, to je dobrý. Já nechci jít moc daleko od toho spawnu, ale zároveň tady jsou takový čuňátka. Takový otomí čuňátka. Jdou. Tady je ten spawn. A kde je dům na stromě? Podle mě bude na nějakým stromě, hele. Nejsem nějaký profesionál na stromě, ale většinou bývají na stromě. Dobrý. Tak tady jsme. To mě naučil MGR. Doopravdy jsem zrovna dala jeden krafťák vedle druhýho. Asi jo. Když to tak říkáš. Já, a tady máme několik druhů stromů u sebe, mně se to velmi líbí. Počkej, tady? Kočko, nevadí. Tak když tak mi tady zboří polovinu věcí. Tady máme hned rybníček, to je hezké. Já si pokusím najít nějaké ovce, ale tady to trošku vypadá jako, že se mi to možná nepodaří spíše. Já jsem s teď mám vyhodil dřevo z inventáře. Jsem to ale... Gratuluji. Děkuji za gratulaci. Kočko, ne. Tak zatímco Fana není u mikrofonu, nyní vám něco povím. Na tomto místě, v tomto Minecraftovém světě, kdy se stál ohromný hrad, jehož základy se pokusíme vykopat či obnovit slávu tohoto místa. Dobrý den. Ahoj. Vypadá to jako živá stvoření. Ano. Kdo? Ale jsou to slípky. Já tak, jo, ty seš na lovu, aha. Jsem to trochu tak nepobral, no. Anyways. Ver ovce. V divočině. Jsi taky v divočině. Nikoliv, já jsem ve svém útulném pokojíku. Skutku. Už mám druhou místnost. Díky, to bude určitě pro mě. Actually, to bude pro všechny. Bude to můj pokojíček. Actually, dal bych si kurito.
Actually, you're fat. Actually, pravda. Halo? Ahoj. Čím mám vymajnit houbičky, protože mě to prostě nějak se nedaří. Myslíš ty velký? Ty velký. Jsem Nůžkama. zapomněla specifika. S nůžkama, aha, tak to teďka úplně Takže se není vhodné. železa a budeš mít možná erekci nebo něco. Tady zase oni v těch starších verzích Minecraftu hrozně rostou z nějakého důvodu houby na stromy. Mně to přijde takové jako roztomilé. Jako jo, je to zajímavý. Zkouknu, jak dlouho už točíme, protože 13 minut, OK, tak já bych tomu dal tak 5 minut a potom bych to ukončil. Because mé místo, A žádná ovce. mé místo na počítači je velmi malé. Dáme tak půl hoďku možná. Jo. S tím, že budeš muset hodně stříhat. Já bych to ale Protože jsme strašně nezáživní. chce pod půl hoďku. Počkej, já schválně už teď podívám, kolik mě zbývá místa v počítaču. OK. No, 23. Jo, tak to asi... Hello, jo, to ovce? Is there any ovce? Někde určitě ano. To určitě můžu dát do té půl hodiny, s tím, že potom to smažu, jak to rozstříhám. Jupi. Jo. Bum. Hello, any ovce in here? No ovce in here? Why no ovce in here? Protože nemluví anglicky, on ti nemůže odpovědět. Má. Teď Lepší. Teď, kdyby tam nějaké byly, tak by ti určitě odpověděli. Jsem prudce inteligentní. Tady je králíčice s malými králíčátkama. Druhá místnost hotová. Gratuluji. Zvenčí to vypadá... Nemám zatím žádné... Co nemáš? Ovce. Jo, Fucking sud. Zvenčí to vypadá tak všelijak ten barák, ale to ještě vylepšíme. Yeah. Tož. Jo, tady je strakatý králík. To ten samý, jak jsi předtím viděla? Jak jsem předtím, co pak? Viděla jsi předtím strakatého králíka? Ne, to jsem viděla černýho králíčka. Já vidím uhlí. Hej, to je dobrý. No way, závidím. Já mám uhlí. Já za chvilku půjdu za tebou. Já si teďka dělám dřevěné uhlí. Z toho se nemůžou sice dělat torčky. Můžou? Nemůžou, ale je to hrozně dobrý na vypalování. Právě. Jeden to uhlí ti vypálí tak 6 věcí, myslím. Což je jako, nebudu nadávat, velmi dobré. Ano, je to velmi dobré a velmi doporučuji. Každopádně ovce. A? První šutr. Ovci. Mám první šutr. Halo, ovce. Myslíš, že oni mají takový ty uši, jak slyší hrozně vysoké frekvence? Jenom? Že to jo, určitě. Tak proto... Chápeš? Teď to bylo tak vysoký, že to ten počítač nepobral. Aha, tak to je vtipný. To bylo jako actually celkem hodně lame. Mám taky své uhlí. Let's go. Tak a můžeme si udělat torče.
brácho, máme torče. To je epic gamer moment, takzvaný. Jupí, jo. Ale neslyším tě. Já tebe, jo. Víš, co jsem zrovna slyšela? No. Jenom jakože ham. Ham. To dělají lidé, když jedí. To je vtipný. V skutku. Je za chvilku dojede sekera. To se mi nelíbí. To já si udělám kamenou, to je dobrý. I love uhlí. Je ahoj malý králíčku, tady je malinký béžový králíček a on je takový ten malinký a on kolem mě tady hopká do kolečka. Bude noc blbý. Bude noc. Tak já budu během noci dělat barák. Jaký tam to dělá dveře? Tyhle hnusné. To já si skočím tady vedle XO 7 pro normální dřevo a udám si normální dveře. Ale mě ty tmavý dveře přijdou mega hezký. Samozřejmě ty originální, ty jsou jako OG, ale nevím, jakože mě to třeba takhle jako nevadí, nebo nejsem háklivá. Já tam chci je pravda, že na některých... Protože mě se ty tmavý nehodí moc. Jde o to, jaký tmavý. Jestli to jsou ty ultra tmavý, tak ty jsou hezký. Jak tam je ta žlutá klika. Ale ty jak se dělají z toho stromu, co tady je všude okolo, tak ty mě nepřijdou tak hezky, protože vypadá jak kdyby to bylo od nějaký starý krčmy. Že mě to nepřijde dobrý do baráčku. No. Jsou některý, který mě jako fakt celkem vadí. Jakože třeba akáciový, myslím, jakože má to potenciál, ale prostě to není dobře využité. No. To je to oranžový? Jo. To je strašně hezké dřevo, ale oni se udělali strašně hnusné dveře. To v téhle verzi myslím není, to je dobrý. Jo. Tak a nyní máme louče. To je dobré. Hell yeah, baby, let's go. Let's a kdo go. Má louče, ten má v řiti kotouče. Ti to tady volouču. Tak jo. Jo, máme 2 místnosti. V jedné není nic, v druhé jsou 2 crafting table a pec. A tam je pečené kuře. Nádhera. Můžeš si počít nějaké kuře? Samozřejmě, kamaráde. Děkuji. A já za trest. Já na oplátku v druhé místnosti ještě za trest udělám velkou truhlu. Jsem to ale truhlík. To já teďka jsem vykraftila 2 truhly. Tak tam budeme mít 2 velké. OK. Já jsem mu 3 tak, kuřata, já to možná ještě 4, jo? OK. To je férové. Já ti je hodím. Děkuji moc. Kentucky Fried Chicken. Znamená, že jsem mluvil o tom kurýtu, že? No, úplně bych si dala teďka. Ještě k tomu Minecraftu, ale to nevím, jak bych jako jedla upřímně u toho hraní. Ale tyjo. Bych nějaký držák, který by se automaticky posouval, když hreš. Ale bys mohla jíst pusou. To se jako hodí. Ty jsi to vymyslel. A víš co, já to tady risknu a já skočím jen pro dřevo. Highlight of the night. Já jdu tady osvítit trošku okolí, protože já se strašně ztrácím.
Jak jsme ji s Fanou tam je poznali. skeleton, já ho jdu zabít. Až na to, že se mě to hrozně seká. Jo, já jsem zabil skeletona. To je mi líto. Jakože jsem ho zabil, letilý to nebo. A tady jsou růžové rostlinky. Já jsem jsem to moc neslyšel, ale yeah. Ale ty velký houby jsou dobrý, protože jak budeme mít nůžky, tak si uděláme houbovou podušku. Jo. Přesně tak. A tady je taková hezká... Já budu moct jít do nějakých těch cave. Tady je malý králíček na stromě, tady houbká miminko, jo. A tady je jeden pod stromem. Ale jestli na stromě pozrať nehab. Koralíno. Počkej, ona žere cukroví ve velkým. Ježi, ona žere cukroví. Tak to ať ho nežere, protože to je moje. Anyways, já se vrátím domů. Tady je hezký palouček, tam můžeme něco udělat. A naši milovaní králíčci nám žerou vánoční stromeček. Tematické. Ale to je dobrý. To je... V tom jsou vitamíny určitě. A dva kostičáci. Ano. Yeah. Naběh kostíků. Not good. Cheats. Akorát, že v téhle verzi jsou extrémně stupidní. Já se bojím, že jsem to... Lol, to je v pohodě. Já jsem se chvilku bál, že jsem to... Jak se mu říká? Zakřik. A... Z něho padl luk. Mám luk. Tak mám i 2 šípy. Takže já jsem velmi šťastný. Já to tady trošku osvětlím. To a creeper. Oh man. Trošku. A já jsem se mu vyhnul. Jsem to ale... nekňuba. Pipík. To bych měli hezky osvětlené a můžeme jít domů a čekat. No. Já si dám torče. Ty se ovšem hodí. No, si ji dám. Ovšem. Jo, a chci ještě nějak vylepšit ten barák. Já asi udělám reálně schody místo toho, aby jsme tam měli bloky před těma dveřmama. Tak to nevypadá tak blbě. To bude dobré. Víš, co by bylo fakt dobrý vlepšení? Kdybychom měli postele. Kdyby přidali Kurito do Minecraftu. Kdyby přidali Kurito do mojí huby. Jo, to by mohlo jít do mojí. Abych se nezlobil. To bych doopravdy brala. Jenom aby to nebyla nějaká dietní verze třeba. To by se mi nelíbilo. Ano. Já mám prostě pocit, že už je nějak strašně dlouho noc. No. Si mě to přestává líbit. Já jsem v pohodě, mě zatím nic nezabilo. Mně taky ne, ale už bych chtěla jít hantit ovečky. No. Protože chci postýlku. Okay, Kočka momentálně vlezla za televizi. Co tam dělá? Nádhera. Nevím. Tak a s tímto statementem se můžeme rozloučit pro tento part. Ano, doufám, že se vám video líbilo, že jste si to užili a že to bylo trošku záživné. Pochybuju. A jo, uvidíme se v dalším partu, kde doufám najdeme nějaké ovce. A nezapomeňte dát like a odběr. Jo. A to je
Je velmi důležité, jinak přijdeme k vám domů, vezmeme si vaše peníze a koupíme si za to kurýta. Přesně tak. Tak děkujeme za vaše sledování a naschle u dalšího pártu. Čus.